Do dalšího rozhovoru pro naše klubové stránky jsem si pozval jednoho z nejlepších střelců našeho klubu, Nikolase Burčíka, jež v nadcházející sezóně bude usilovat o svůj stý gol v krajském přeboru. Podívejte. Dobrý všechny. Dobrý. Na úvod bych si tě zeptal, jak vlastně byly tvý fotbalové kručky, až jsem kal do Amusla. No se mnou to bylo úplně jednoduchý. Já jsem Bohučák, rodilej, takže hned od svých 4 let tady začínali. A víceméně jsem tady prošel celou svou kariéru. Výma pár příprav v Zbrojovce, pár tréninků v Blansku, kde by to úplně nevyšlo, skrz zranění na rok. Ale víceméně jsem tady strávil celou kariéru. Teďka nedávno teda asi všichni fanoušci vidí, že jsem přestoupil na půl roku do Ráječka a tam se taky úplně nepovedlo, takže že radši po Hojnicích a tady celou kariéru. Jsme rádi, že jsi vrátil. A ty jsi vlastně vyhrál Moravskoslezskou dolostřenskou divizi, tak jaký to bylo? No, to už bude pár let, ale užili jsme si to s klukama určitě, jako jsme byli vždycky mladší, tak starší mě vedli k tomu, ale užili jsme si to všichni a bylo to myslím poprvé v Hojnicích, to bylo mě za klub vyhrál. Škoda, jsme nepostavili ligy. My si všichni chtěli zahrát, ale brali jsme to, takže určitě v pohodě a oslavy. No, když mi nebylo 18, tak jsem si pár golfů dal, nějaký dobrý jídlo. Samozřejmě mi dali starší, co jsou piva, ale to byly začátky, takže nic velkého, pár golfů bylo. A ty jsi základním členem našeho Amusta už nějaký ten pátek. Tak jaký jsou vlastně tvoje silné stránky a ještě něco, na čem bys chtěl ještě zapracovat do budoucna? No, tak silné stránky se věkem hodně mění. Dřív, jestli si fanoušci pamatují, tak jsem to hodně oběhal, hodně naběhal, ale myslím si, že silná stránka teďka je asi zbytečně se do něčeho nervat po hlavě, počkat si na příležitost, vám dát nějaký ten gól a slabý stránky jsem vlastně řekl, no, že toho momentálně úplně asi neoběhám, ale třeba se to zlepší ještě. Tak když jsi od malička v Bohuňcích, tak co říkáš na ty změny, které se teďka dějí od začátku nového roku? Změny beru kladně určitě. Naše mládež to potřebovala jako sůl. Tam to bylo teda velmi, velmi špatný po našem ročníku 96, to si pamatuju. Takže mládež je určitě fajn všechno. Nevím, ty podrobnosti tam jsou, ale nás jako chlapů se to zatím úplně nedotklo. Takže jestli mládež bude svítat, tak určitě plus pro bohuňské fotbalu. Budeme svítat i my. Doufejme, že třeba za pár let někdo vyjde konečně a pomůže nám starým. Máš nějaký zápas či gól, že jsi dal dost, na který rád vzpomínáš? Gólu bylo asi po více, co vzpomínám, ale asi zápas, kdy jsme tady doma vyhráli zkušení 4-1 a následně jsme sledovali přes telefon zápas Moravské Slavie a potom vyhráli krajský přebor, takže to je zápas asi a gól. Gólu bylo dost, moc pěkných nebylo. Takže goly nějak neprožívám. Tak bylo jich přes 95, tak vzpomenu si na každý, tak to bylo něco. Asi tak. A tak můžeš říct něco o sobě, našim fanouškům, co se třeba o tobě neví? Co se o mě neví? Možná hodně fanoušků teďka chlapského fotbalu o mě neví, že jsem dřív jako mládežník hrával v střední závodu, což si podle mě 90% fanoušků momentálně nedokáže představit, ani já ne. Dokonce šestku. Což už vůbec ne. A asi zajímavost, že tady ty pozice mi nebyly úplně vlastní. Nastoupil jsem jednou v Ráječku jako stoper na 3 minuty a dostali jsme góla, takže možná proto. Radši tam jdeš předu, tam ti to jde o něco líp, musím říct. A tak na závěr já mám tradičně připravených 6 otázek, tak abychom tě trošku poznali o něco lépe. Tak jaký je tvůj nejoblíbenější fotbalový klub? Můj nejoblíbenější fotbalový klub, sice ne v těle barvách, ale modrá Chelsea samozřejmě z Londýna. Máš nějakýho oblíbeného hráče? Oblíbený hráče samozřejmě mám. Jsou to veteráni, legendy. Určitě dělali Drogba z Chelsea a Fernando Torres. Ale momentálně zlížím asi k Robertu Lewandowskému, což mi je tak nejbližší. Uh-huh. A jako hudbu třeba posloucháš? Hudbu já moc neposlouchám, takže většinou, co se pustí v kabině. Takže to mě vlastně. Máš nějaký oblíbený seriál nebo film, žánr? Filmy miluju, Harry Pottera, trilogii Pána prstenů miluju,
seriály, kresly přebor o fotbale samozřejmě. To je tak asi. Nejsem úplně fanoušek Netflixu, takže tady ty hlavní. Máš nějaký oblíbený jídlo? Jídlo, já miluji jídlo, veškeré jídlo, takže asi cokoliv grillovaného, nebo grillování s kamarády, takže grillovaný steak nepohodl. A nějaký oblíbený jsme na dovolenou? Co těch je hodně. Teďka vyrážíme do Španělska, tam jsem to moc líbil. A asi se chci podívat někam do Ameriky, no, ty to tam znáš, takže tam se chci podívat. Bude, děkuju moc za rozhovor, držím palce, až ten tvůj stý gol padne co nejdříve a vy už se můžete příště těšit na nějaký zajímavý rozhovor. Mari, děkuju, mějte se.